Právě jsem v Miami, na Floridě, máme tady pronajatý takový menší domek, jsem tady na dovolený, snažím se odpočívat, ale při tomhle odpočinku jsem si řekl, že bychom mohli vyzkoušet Mr. Beast Burger. Mr. Beast totiž otevřel víc než 100 lokací, kde si můžete objednat jeho burger po celých Spojených státech. Každopádně otevřel jsem si Uber Eats a zjistil jsem, že v mojí lokaci se dá Mr. Beast Burger normálně objednat. Beast Style Burger Combo je populární, pak tady máme Chris Style, Beast Style, Chandler Style, Chicken Sandwich Combo a limitovaná nabídka Sapna, který má svůj burger a hranolky. OK, takže Beast Style Burger Combo. Asi nepotřebujeme nutně triple burger. Můžeme ještě vyzkoušet třeba tady Karlův grillovaný sýr. Tak jo, tohle je naše objednávka. Beast Style Burger Combo, Karl's Grill Cheese a Sapnap Sprice. Bude to stát 24,90? Jdeme objednat. Byla tam možnost za $1.90 připlatit si expresní doručení, což znamená, že se čas doručení zlepšil. Mělo by to tady být díky tomu za 10 až 15 minut, což je extrémně rychlej čas a sám nevěřím, že by to se mělo dojít. Uvidíme, každopádně, jako tady na největším českým jídelním kanálu vždycky říkáme, doufám, že máte něco dobrého k jídlu a dělal si srandu. Sorry, jdeme žráte. A je to tady. Objednávku máme na stole, jdeme se na to podívat. Celá nás vyšla na $26, plus jsme tam nechávali ještě nějakých pár dolarů tip. A líbí se mi, že to je všechno obrandovaný, takže očividně i když to nejsou fyzicky všechno jeho prodejny, tak branding je všude stejný, což je pěkný. Přišlo to v takovýchhle hezky zabalených krabičkách, jak hranolky, tak burgery, ty přišly v o něco větších krabičkách. Dokonce tady je i detail, na kterém je napsaný vlastně ta nálepka, která slouží jako pečeť, tak tady je napsaný Carl's Grilled Cheese, tady máme Mr. Beast Burger a tady jsou Mr. Beast Burger Fries, aby to bylo poznat, a tohle to jsou Sapnap Fries, ale ty nemají svoji nálepku. A ještě jsme si k tomu objednali Sprite. Fajn, tak čím začneme? Asi nás zajímá Beast Burger jako na prvním místě. Mám hroznou rýmu, já jsem nastydnul z klimatizace. Nikdy se mi to nestává, ale v tomhle domě, který jsme si pronajali, je ta klimatizace tak extrémně nastavená, že jsem bohužel podlehl i já. Vysvrkám se. Jdeme vyzkoušet Beast Burger, který jsme si objednali i s tím kombem. Je ještě zabalený v papíru, i v papírové krabice. Jdeme, že rád by byl tak šťastný prostě, kdyby takhle balili burgery. Každopádně je to dobrý, protože ten burger není vůbec rozmočený a nic takovýho. A tohle je prostě klasický burger s okurkama, majonézou, dvě masa a rajče a cheddar. Jdeme to vyzkoušet. Za mě úplně v pohodě. Dvojitej cheeseburger, příjemná chuť masa, ta houska je trochu suší, možná by mi vůbec nevadilo, kdyby tam bylo o něco víc omáčky, a nebo kdyby tam bylo třeba to rajče, o kterém jsem mluvil, tady je jenom okurka, myslel jsem si, že tam je rajče, tam jenom ketchup. Každopádně, myslím si, že je úplně v pohodě burger, jdeme ochutnat hranolky k tomu, jako správnej největší jídelní kanál, že jo, samozřejmě. Tak podíváme se, co je v tom kombu. Vlastně v tom kombu byl Sprite, burger a ještě tady máme, OK, jasně, to jsou jako cheese fries, na kterých je ještě asi ketchup, majonéza, hořtice a pickles, kyselý okurky a cibulka, ještě to je celý zalitý cibulkou. Vypadá to velmi dobře, ale na tohle potřebuji rozhodně vidličku. Podíváme, co tam je napsaný. Tohle jsou totiž ty Sapnap Fries, jasně, teď už to dává smysl. Já jsem si říkal, protože na té účtence je vyloženě napsaný, že jsou jenom seasoned. A pokud je tady to seasoning, jenom jako koření, tak to bych se hodně divil. Takže tohle jsou ty Sapnap Fries, který jsme si objednávali zvlášť, ale jdeme je vyzkoušet, jdu si pro vidličku. Bohužel tady nemám samozřejmě teploměr, abych si změřil, jak to je teplý, a nemám tady ani gramovou váhu. Takže to nezjistíme, každopádně dobrou chuť. To je velmi příjemný. To je velmi příjemný. Hranolky s nasekanou osmaženou cibulkou, asi dvěma nebo třema druhama různých omáček a ještě s kyselou okurkou. Jako je to asi úplně v pohodě. Jdeme se vrhnout na Karlův grillovaný sýr. Carl's Grilled Cheese. Fakt se mi líbí, že mají na každý z těch krabiček
i tu personalizovanou nálepku. Vypadá to fakt dobře. OK. To je prostě dvakrát otočená spodní bulka z burgeru. A mezi tím jsou dva plátky síru, takového toho taveného. Já bych to asi nejvíc přirovnal k takovému tomu mekáčovému snídaňovému sendviči. Ke snídaňovému toastu, tak tomu mám pocit říkají. To je super suchý. Líbí se mi, že ta houska je fakt jako osmažená. Očividně v nějakém oleji, že není jako grilovaná. Ale jinak to je strašně suchý, ale strašně. Karlův grilovaný sýr je za mě asi nejslabší věc, protože ten sýr v tom je... Není to cheddar, je to takovej ten American cheese, takovej ten... Nejvíc bych tu chuť přirovnal asi k tomu sýru, který se balí do toho igelitu a po jednom si ho můžete vybalovat. A jsou to v podstatě dvě spodní bulky z burgeru, dva tady ty sýry a je to celý zapečený do sebe, ale ta houska je z obou stran osmažená, nejspíš na nějakým oleji nebo na něčem takovým. Takže šíleně mastná, ale ten vnitřek je suchý a ten sýr není nic moc. Takže tohle jste zatím zklamání. A tohle by měly být asi úplně klasický hranolky, jestli jsem to pochopil. Jo, tohle jsou úplně klasický vroubkovaný hranolky, který na sobě mají nějaký seasoning, nějakou příchuť. A jsou to úplně upřímně asi normální hranolky, nic speciálního. Jsou lehce spicy. Ten seasoning je dobrý, ale asi to nejsou žádný domácí super hranolky, ze kterých byste si sedli na zadek. No a to jsou všechny věci, co jsme si dneska objednali. Měli jsme tady klasický cheeseburger, který byl v pohodě, jakože je to dobrý dvojitý cheeseburger, který bych si klidně dal radši než v Mekáči. Měli jsme tady Sapnapovy hranolky, což je limitovaná edice, která je teď, což si myslím, že je velmi dobrý, mě to kombo chutnalo. Za mě asi jedna z těch lepších věcí z téhle objednávky. Potom jsme tady měli Karl's Grilled Cheese, v podstatě houska a dva plátky sýra. Za mě asi nejslabší věc z téhle objednávky, plus klasický hranolky posypané nějakým seasoningem, který nebyl špatný, ale nebyla to žádná extra věc. Takže já bych to asi rozdělil na tyhle věci, které byly fakt dobrý a klidně bych se dal znovu. Tohle bych se asi nedával. Pokud budete někde v Americe, určitě vyzkoušejte Beesburger, protože je to hrozně cool vidět youtubera, který vytvořil něco takového a má tak obrovský přesah i mimo internet, což je naprosto skvělý. Za tuhle objednávku jsem zaplatil $26.70, což je v přepočtu asi 630 korun, což upřímně na Ameriku nebo na Floridu není žádná šílená cena. Bylo to asi spíš levnější, na fast food asi jako úplně průměrná normální cena, nic šíleně drahého, nic šíleně levného. A to je ode mě asi všechno. Díky moc, že jste koukali. Dejte odběr samozřejmě Mr. Beastovi, pokud jste to ještě neudělali. Pokud nemáte odběr na tomhle kanále, měli byste to rozhodně napravit. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, ať už tady z Ameriky, anebo ode mě doma ze studia. Mějte se krásně a zatím. Čus. Jo a sorry, že nejsem oholený, ale mám dovolenou a odmítám se holit na dovolený.